Celkem dvojné množství a vysvětloval nám, že se to přibere jako tekutý chléb, protože tyto nápoje jsou vyráběny z obilí. Takže vidíte, interpretace může být různá a suší únor, jako známe, my Řekové neznají a ani by ho zřejmě, popravdě řečeno, vůbec nechápali, k čemu je dobrý, protože pokud se vůbec dá takhle všeobecňovat, tak Řekové opravdu nekonzumují alkohol v nějakém nepřiměřeném množství. Třeba by nikdy v životě nešli na dvojku vína jen tak, ale víno pijí v zásadě jenom kýru. Ale tady to pivo z toho whisku, no nic. Já, když už tady jsme se toho dotkli, tak nějaké nejoblíbenější nápoje byste nám mohla jak si říct, když prostě pojedeme do Řecka, co bychom si tam měli dát, abychom zažili ten správný řecký večer? No to rozhodně, tak Řekové jsou patrioté a často se drží opravdu domácí produkce. Mnozí z nich, třeba tady na Korku, opravdu mnozí z nich vyrábí se vlastní víno. Dnes už taky existuje poměrně vysoké množství nebo velké množství řeckých mini pivovarů. I my tady právě na Korfu máme skvělý Korfu bír. A jako aperitiv si často dávají úzlo, to znáte určitě všichni, co jste někdy v Řecku byli. Vlastně lidstvo se rozděluje na dvě kategorie, ti, kteří úzlo milují a ti, kteří ho nenávidí. To je totiž známá anízovka. Ale to se zase nikdy nepije jen tak, vždycky k tomu patří takzvané meze, tedy něco malého zakousnutí. No a pak také cipuro, což je pálenka z dymných výlisků, něco třeba jako grappa v Itálii. No a pak všichni u nás v Čechách určitě znáte metaxu, což je vlastně něco jako řecká brandy a tak různé likéry na Korfu. To se nedávno zmiňovala, je oranžový likér z ovoce kumkva. Třeba zase na ostrově Chios mají likér, který se jmenuje Masticha a to je z chutí přeskyřice stejnojmenného stromu. No ale jak jsem právě zmínila, Řekové opravdu nepijí nějak přehnaně moc alkoholu. Já jsem to snad za více než 20 let, co tady jsem neviděla ani jedinkrát opilého Řeka. Za to jsou to ale vášniví kafičkáři, ale o tom mám mluvit právě zase nikdy jindy. Nikdy jindy a teď jenom ještě k tomu úzu, to je pendrek, ne? Že vyplat takový. To je pendrek, no. K tomu se teda musí člověk pro... Neředí se to třeba vodou, já si pamatuju, že kdysi v Turecku se do toho nalala voda a ono to vlastně dostalo mléčnou barvu. No, je to ono. To se dělá i tady. Jo, a jenom jako opravdu to Řekové vlastně úzo bez vody nepíjí, to dělají jenom největší drsňáci, turisté. Jasně, rozumím. Tak ale ať tam lejete cokoliv, to prostě pořád nebude. Moc děkujem, Pavlo, za připomenutí čistého pojmenování. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Another day, my friends around.